Thank you.
V dnešním videu jsme si zrenovovali historický litinový trámský mlýnek Leinbrock Ideal s označením 0. Nejmenší mlýnek měl označení 00. Další řada byla 0 a další číslo 1, 2, 3 a 4. Krámské mlýnky byly vyráběny z litiny, ale vyráběly se i mlýnky dřevěné nebo plechové, které se používaly na mletí kávy, máku, ořechů, koření nebo obilí. Firma, která se zabývala výrobou mlýnků, byla založena roku 1868. Hlavní závod se nacházel v městečku Gottelbau v Německu. Firma měla i pobočné závody v bývalém Československu, a to závod Sobědruhy u Teplic a závod Dolní Žleb u Děčína. Od roku 1928 byly všechny modely mlýnků označeny jako Leinbrock Ideal, což mělo značit nejkvalitnější výrobek. Mlýnky se vyráběly do 50. let 20. století. A k čemu nám slouží mlýnek? Samozřejmě všichni víme.
Je to jeden ze způsobů, jak změnit zrna na mletou podobu. Protože lidé už ve středověku sušili a pražili různé druhy, jako třeba ječmen, žito, bukvice a taky kořen čekanky, a právě z těchto semen si vařili nápoje. Asi mezi nejstarší patří název cikorka. Je známá už od 17. století a právě v tomto období se dostala káva do Evropy. Mezi největší šířitele kávy po Evropě patří určitě Holanďané, kteří začali kávovníky pěstovat a zakládali plantáže. A to je z historie vše, ještě nám zbývá test mlýnku. Náš test ukázal, že i mlýnek po 100 letech mele stále skvěle. A co s pomletou kávou? Já jsem ji tentokrát využila na výrobu tohoto skvělého cukrářského výrobku. Říká se mu kávové zrno a nejenže chutná po kávě, ale má i tvar kávového zrna. Recept najdete dole pod videem. A to je pro dnešek vše. Děkujeme za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte nám svůj odběr, nezapomeňte sdílet s přáteli, dejte nám like a napište komentář. A těším se na vás opět u příštího videa.